Tak vystřel. No vystřel! Zopakujem si to. Jdi tam. Můžu? Můžeš. Pán, to je pan doktor Kola, přece ho znáte. Tak dělaj něco, Matilde, jestli... To jsme si jen tady opakovali scénu z mojí nové divadelní hry. Ten revolver, to je rekvizita, podívejte. Matildo, Matildo, zbuďte se, Matildo, no tak, no tak, no tak, no, pojďte, Matildo. Ještě kousek, Matildo, ještě kousek, no, Matildo, Matildo! Kluci, tak mě pomož! Vidíš, vidíš, no, vidíš, vidíš, kam vedou ty tvoje experimenty! Poradit se, počkej, no, počkej! Zvení! No, Matildo, Matildo! Počkej, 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 uložme jí sem. Uj, no, tak uj, ale... No, no, Matildo! Matildo! No tak Matildo! Matildo, probuďte se! Matildo! No tak co je s vámi, Matildo, kluci? Proč pak jste mi hned neřekl, že je to jenom tak? Ale to není jen tak, já když zkouším, tak přitom vlastně pracuju. Tak, vy jste necíl na ostrov ženy. Ale nepak. Jenže já z toho letnutí mohla mít smrt. Vaše reakce mi potvrdila, že ta scéna působí právě tím efektem, který jsem si přál. Já jsem tak rád, tak rád. Já taky. Jak je ti? Jak pak je vám? No už líp, ale radši se vrátím do kuchyně. Je z toho celá pryč. A kdybyste chtěl zas někoho na oko zabít, tak mi to radši řekněte napřed. Dobrá, dobrá, dobrá. No tak jak se ti líbí můj nápad? Víš, příteli, já nevím, mně se to moc nezdá. No tedy, když se mě ptáš, co soudím jako advokát, odpovím ti radši jako tvůj přítel. Veselohry se ti daří skvěle, tvá žena je báječná komička, pro kterou píšeš skvělé role, ale když se pouštíš do detektivky, tak... Ale ta zápletka, jak se ti líbí ta zápletka! Tak ze všeho nejdřív. Pověz mi, proč vlastně tvůj hrdina zabije toho chlapa? Protože ten chlap je mamlas. A kdybys měl všechny mamlasy hned odstřelit. Je to mamlas a učitel zpěvu. A. Můj hrdina mu zaplatil výkupné poprvé, a pak mu zaplatil výkupné podruhé. A teď ten učitel zpěvu. Opravdu. Rozumíš mi? Ne, já ti nerozumím. Ten učitel zpěvu chce prostě zaplatit znovu. Aha. No a chudák můj hrdina už nemá čím zaplatit, tak musím všechno prodat, celý byt, tamhle to, tohle, tohle, všecko prostě, všecko, nakonec mu zbude jen lustr. Ty jsi nějak nervózní od té doby, co píšeš tu detektiv. Tak, on předstírá, že mu chce zaplatit. Jo. Já ti to ukážu. Učitel zpěvu přijde, tulí dveřmi, jako si přišel ty. Ano. A když přijde sem... Odpráskneš ho. Jak to odprásknu ho? Odpráskneš ho. Ty ho odpráskneš. Ne, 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 to nedokážu. Ne, ty osobně ne, ale co mi vadí na tvém příběhu, že tvůj hrdina musel něco spáchat, co ho teď trápí. A právě že ne. Protože on se prostě zaplet do něčeho. Zač ve skutečnosti vůbec nemůže. Dobrá, proč tedy neohlásí tu věc policii? To nemůže. A divák se ani nedozví, proč. To je jedno. Tak, jedno. Dobrá, kamaráde. Zavolej mi, až s tou hrou trochu pokročíš, jo? S Bohem. Tak
Krucinál, co v té mé hrdě vlastně neklape? Nic, nic, vůbec nic, tvůj hrdina dostane oprátku. To nejde, nesměj ho chytit. A proč by ne, přece spáchal sprostou vraždu. A co na tom? A máš vodu? Vodu? Ovšem, abys umyl krev na koberci. A, vodu. No, tak vidíš. Dát pozor. Díky, díky. Dát pozor, krev umí. Správně, a taky dát pozor, aby služka nezačala řvát. A, správně, správně, správně. Služka, zemnická poznámka, aby nezačala správně řvát. Správně, nashledanou, příteli. Výborně. Prosím. Ještě ti něco poradím. Chceš-li spáchat vraždu, no, tak odstraň co nejpečlivěji mrtvolu. Protože dokud se nenajde mrtvola, tak není žádný důkaz, že jsi ho zabil. No jo, jistě. No jo, díky, hej, díky. Počkej, hej, počkej, hej, hej, hej. Co říkáš? Hodit ji do řeky. Ne, mrtvola se rozkládá, pak se nafoukne a vyplave na povrch. A tak, to mě napadlo. No, leda, že by si rozříz břicho a pak ji hodil do vody. Od nohou k bradě. Jo, a co bys říkal spálit ty v kotli? A má falešné zuby. Já nevím. A poněvadž v kotli se to pak nespálí. A to je pro mě moc složitý. Jo, no tak nashledanou. Nashledanou. Vítám vás, paní Kamišová. Tak, dokázala jste přemluvit svou ženu, aby prodala tuhle vilu? No to víte, to není jen tak, a vy máte kupce. Ano, ovšem, je to pan Grander, anglický velkoobchod. Jeho žena trochu pije, tak on hledá něco, co by bylo pěkně stranou, aby mohla v klidu začít s léčením. Tak, můžeme jo si to přijít prohlédnout. No jo, víte, to není jen tak, zatím to ženě nechci říct. No tak přijďte večer, až bude v divadle, tak až bude večer hrát. Já vás zavolám, promiňte. Chudáček, ten je pěkně pod pantoflem. Halo, pan Brisbar. Ano. Jak na mě zapomínáte? A to se vám jenom zdá, myslím na vás každý den. Tak už jste se rozhodl. Ne, já nemůžu. Teď nahorem to víte, no to nejde. A proč ne? Já vám nemůžu říct, proč nemůžu. Počkám ještě dva dny, poslední termín. Jste velmi laskav. Zavolám vás to nejdříve na shledanou. Co mnou? Já dostat takovej dárek, tak se moc nadšená. To je krásný dárek. Moc veliký dárek, no. Je. Tak už mlče. To bys neuhád, kde jsem objevila ten altánek. V Pidedom. Tak v Pidedom. Jo, v Pidedom. Jo, v Pidedom. Vypadněte ahorem. Ví, to musí stát spoustu peněz, spoustu. A nezapomínej, že to je investice, že za těch pár franků podstatně zhodnotíš celou naši vilu. A kolik to bude přesně těch tvých pár franků? Dostala jsem to levně, 250 tisíc. Cože? A k tomu ještě základy. Cože? Se, musím do divadla. Tak všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Proč musím dostat k svátku zrovna já? Od vlastní ženy altánek. Pane Brisbar, co je? Pane Brisbar, pane Brisbar. Vaše paní mi slíbila za ty základy 250 tisíc franků. 250 tisíc franků? Česte to, vyslím vám na 248. No to tedy opravdu je značná sleva. Značná sleva a nebudu pospíchat na zaplacení. Se čtyřma chlapama vám vykopu jámu tak 50-60 cm do hloubky na základy a zítra vám namíchám speciální cement a dám altánek na něj. A protože já jsem fachman, pane Brisbar, ty základy se nehnou ani za 200 let. Jenže za 200 let tady nebudu, abych si to ověřil, že jo? Za 200 let? Za 200 let. Pane Tonelotti, já jste si tím úplně jistý, že ta jáma bude už dnes večer? Dnes večer za 200 let. Jak to 200 let? Dnes večer teda, promiňte, dnes večer na 200 let. A dnes večer. Jáma je zde. A mohu si spolehnout. Jen se spolehněte. Tak slovo na to. Ano, slovo na to. Tak tedy dáte se do toho i hned. I hned. I hned. I hned. Tak platí. Tak platí. Tak platí. Hej, hoši, hej. Jdem na to.
Halo, to je Bančo? Ano. Tady je Blízba, rozumíte? Ano. Tak jsem to sehnal. Myslel jsem, že to nepůjde, a pak to šlo. A kolik? Já mám celou částku, kterou chcete, ale úplně celou částku. Kdy a kde? Tak jako posledně. V 9 u vás. Tak v 9. A dveře budou otevřené. No tak dnes večer. Naschledanou, pane Žo. Silvie! Ano? Silvie! Silvie! Dohodl jsem se s panem Tonelotym a pozící to máme všechno hotové. Myslela jsem, abychom ušetřili, že nebylo potřeba kopat ty základy. Ty jsou naprosto nezbytné, ty základy. Velké základy, důkladné základy. Pojď, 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 podívej se. Tamhle, víš, pan Tonelotym dá do nich speciální cement, aby byl hotov do 2 dnů a v pátek zasvětíme ten altánek a pozveme všechny tvé kolegy a kolegyně v divadelních kostýmech z hry. Láčku, ty jsi geniální. Díky, Broučinku, ještě dnes je pozdě. Toničku? Já jdu k tobě! Co děláš v zahradě? Já si právě chystám zápletku pro svou novou hru. Dovezeš mě do divadla? Ne, dnes bohužel nemohu. Zlobíš se? Ne, Broučinku, nemohu přece zdržovat velkého spisovatele. Musím jít, nebo přijdu pozdě. Naschledanou. Pozdíš, Silvě! Ano? Poslíš, Silvě, kdyby chtěl někdo stát v cestě vaší lásce, či snad kdyby nás dva chtěl někdo rozloučit. Ale nás přece nic nerozloučí, Broučku. Tak mi slib, že bychom bojovali bok po boku, drahá Silvie. No ovšem, jak si najednou tragický, to ta nová hra tak vyznívá. Možná ano, to víš, příběh vraždy. To lehce zvládneš, uvidíš. Po divadle, až se vrátím, tak už jistě budeš mít mrtvolu. Výkop jámy, už je. Služka z domu, je pryč. Otevři dveře, dobrá. Za čtvrté připravit si revolver. Tady je. Revolver. Tady je. A za páté zhasnout světla. Za šesté. A to nemůžu přečíst. A ten sedmý bod dám před šestý. Co to tu děláš pod mě? A co bych dělal pod mě? Není ti špatně? Ne, ne, je mi dobře, dobře. No tak, musela jsem se vrátit, zapomněla jsem si líčidla. Silvie! Co? Dala jsi mi prvé políbek. No, dala jsem ti prvé políbek, ale dám ti ho znovu, jestli chceš. Ano, prosím tě. Nic si nezapomněla. Ach, ne, už nic. Tedy už se nevrátíš. Jistě, že ne. Naschledanou, Brouku. Naschledanou, Broučinku.
Ne. Revolver. Kam jsem přidal revolver? Revolver. Nedokážu to. Neuměl bych zabít člověka. Radši mu zaplatím. Nedokážu to. Nepak! Hej. Bože. Staňte. No tak. Tak už dost, staňte. No, už jdem. Pan si hraje na vraždu. Vy jste nešla do kina? Ale jo. To je revolver z divadla Bum Bum. Dobrou noc, pane doktore. Moc pěkně jste to sehráli. Bavím se tu. V tomhle hábitu? Neslyšel jste, jak jsem křičela? A to je příšerné, všude je taková tma. Paní Granderová spadla do jámy. Co dělá v mojí jámě? Já tu jámu potřebuju. Pojďte, musíme ji vytáhnout. To je moje jáma, chlapaně. To je hrozný. Pojď mi spadla do jámy. Ne. Nerozumím. Pane Brisbane, prosím vás. Oh! Je to? How do you do? To je pan Brisbane. This is my wife. Please help me. No tak, pojďte ven, pojďte ven. Já tam spadla. Moje jáma, víte, jí potřebuji. Dej trochu koňáku, to jí pomůže. No, koňák. This is my wife, please. Yes.
A pane Grandére, váš klobouk. Pane Brismar. Ano? Můžu jim ukázat dům? Ne, vyloučilo, dneska ne, jděte pryč. No, to už jděte pryč. No poslyšte, pane Brismar. Jděte pryč, vypadněte. Pane Brismar, jak já vypadám? No jak já vypadám? Radši se mě na to neptejte. You understand what he says? Of course not. Tím líp, it's better. Prosím, naschledanou, madam. Naschledanou, pane Brismar. My hat! Chci koňák. Hej! Hej, hej! Zapomněl jste tady svou ženu! Halo! Zapomněl jste tady svou ženu! Halo! Hej! Hej! Zapomněl jste tady svou ženu! Jak ty koňák? Tak pojďte honem! Tady jsem! Jak jsme jí tam mohli? Můj koňák! Můj koňák! Proboha, zapomněl! Pojď spát, ne, ne, pojď spát! Ještě jednou! Jdi snopilet! Do můj klobouk, můj, yes. Můj klobouk, hele. It isn't your hat either. Tak, promiňte. Mám váš klobouk, klobouček, tak. Slusivní. Splendid. Good. No. Skvělý, okay. Dobrovoz, dobrovoz, dobrovoz. Dostaví. Neruším vás. Zasněte, zasněte. Jo, ale poslyšte, já teď nic nevidím. To já právě chci. A kde vlastně jste? Tady pod lampou. Ne, tady pod lampou. A. Ale ne, tadyhle. A proč chodíte v tom hábitu? No, převlékl jsem se, abych si prohlédl ty vaše základy. Tak, to je zvláštní, taky si je prohlížím. Jenomže tady jsem objevil věc, která se mi moc nelíbí. Co jste objevil? Ono nějaký blbý hovado vykopalo jámu v té mojí jámě. Jámu? Jámu. A kde? Tam v té mý jámě. A to je... To je hrozná drzost, co? No, moc velkou jámu, představte si tak velkou, že by se v ní člověk mohl položit. No, jsou věci. Jo. A kdo to mohl být? To bych rád věděl. Co pane, který váš dělník se jen tak bavil? Jen tak bavil. A mě to trvalo půl hodiny, než jsem mi zasypal. A vy jste tu jámu zasypal? Ano, zasypal jsem ji. A proč jste tu jámu zasypal? No, protože jsem ji zasypal. Kterou jámu jste zasypal? Tu, co on vykopal. Kde? Tam v té mojí jámě. Ale proč jste tu jámu zasypal? A představte si, on tam nechal lopatu a zrezaví mě, tak jsem si ji odnes. Ale proč? Ne. Lopata je můj pracovní nástroj. Ne, dovolte. Dovolte, já ji potřebuju. Dobrou noc, pane.
Baltánek? Co je? Baltánek! Na naši lásku! Ano, broučínku. Váš manžel přímo září štěstí, má radost z altánku. Hledala jsem pro něj originální dar k svátku a našla. Mně se zdá, že je to lepší dar než kravata. Ten altánek je moc hezký. Silvie má skvělý vkus. Ty si odnes závěs koupelny? Cože? Jestli si odnes závěs koupelny. Já ne. A kde je? Už vím. Kam si ho dal? A řeknu ti to. Já ho daroval. Daroval. Daroval komu? No, já ho dal žebrákovi. Žebrákovi? Přišel žebrák, zazvonil na mě, povídá, nemáte nějaký starý plášť. Plášť? A ty jsi mu dal gumový závěs? No, já mu dal závěs, jo. Víš, to je tak, ono pršelo. Ano? Tak jsem si řekl. Co jsi řekl? Řekl jsem si. Co jsi vlastně řekl? Že je to jako neprovokavý plášť, dal si ho přes ramena a odbelal se, no, byl moc rád. To byl nápad. Altánek. Where's my wife? What do you mean? Pije. No. Madame. Ano? Španělové tady už můžou vystoupit. To bude atrakce večera, vidíš? Poslyšte. Dávejte pozor. Co pak je? Hledá vás tady nějaký pán. Cože? Hledá vás nějaký pán? Tamhle je. Prosím. Komisař Dietro, kriminálka. Badr, dobře, jste šampaňský pro pana. Ne, ve službě zásadně nepiju. To je originální, ta besídka. To stálo v Pide dom. Stálo to v Pide dom a není to besídka, říká se tomu altárek. Aha. Vy jste chtěl se mnou mluvit? Ano. Znáte přece pana Jo? Pana Jo? Jo. Promiňte, mám trochu žízeň. Tak pan Jo, nevzpomínám si, i když se snažím. Snažte se víc. Nebýte mi skleničku, pane komisaři, prosím. Díky, to je vaše služebná. Tak, to je pan komisař Dikro od kriminálky. Od kriminálky, co je vám? Už zase, jako včera večer. Včera večer, co se stalo včera? Nic se nestalo, ona byla v kině a potom nic. Co pak tam hráli? Čím se Bonda, a řeknu vám, že jsem se ani tak nebála, jako když tady náš pán někoho vraždí revolvere. Vy jste, moment. Vy jste někoho zabil? Ano. No ne, doopravdy jen zdánlivě. Já totiž právě píšu detektivní hru a tak chápete, dělám to tak, že si pozvu přítele a ten mi to zahraje. A já hned vidím, jak ta scéna působí, tak je to. Pane Brisbane, měl jsem pravdu, to není má lopata, já to je vaše. To není moje, co bych dělal s lopatou. Ne, chci s vámi mluvit, kvůli tý jámě. Jámě? Taková jáma, co to žvaníte, jáma není, jáma nebyla. To je komisař Dikro, policie. Komisař? Já s ním musím mluvit. Poslyšte, pane komisař, já bych moc rád věděl, kdo vykopal tu jámu. No tak vidíte, je tam jáma. Pane, jáma není, ty jámy plete, všude je plno jáma, on neví už teda, která, ale tady tu jáma není, pojďte, podívejte se. Co tomu říkáte, není to hezký? Připím na ten altánek a na to, co je pod ním. Co je pod ním? Co je pod ním? Vůbec. Ale je francouzská půda. Ať je Francie, na zdraví. Ať je altánek. Ať je stavitel. Tak já bych... Ať je lopata. Co pak jste mi chtěl říct? Dovolíte. Co jste mi chtěl říct? Já ne. Promiňte. Tak tedy ta jáma. Chci se jen rozloučit. Já vám dám sebou lopatu, tak. Naschledanou, madam. Naschledanou, pane komisaři. ¡Vaya castillo!
recitovat báseň. Co říkáš? Báseň. Co pak jsem cvok? Pojďte mě pomoct, onem! Tak co, pane Tonoloty, tak tohle mělo vydržet 200 let? Je to provizorní, chtěl jsem, abyste to měl hotový na tu slavnost. Okamžitě to opravte. Přijdu k vám zítra ráno. Dovolte. Přijdu k vám zítra ráno. Ha, pan komisař. Pane Brisbar, tak jak je to s tím panem Žo? Co říkáte? S tím panem Žo. A vzpomínám si, ano. Prosím, tak, mohu se posadit. Prosím, prosím, samozřejmě, pane komisař, prosím. Tak, pojďte, prosím, prosím. Co tak je? Posaďte se zde, jestli chcete. Ne, ne, ne. Sedí se vám dobře? Dobře. No, dobře. Dobře. Ta věc je divná a zlá. A co, pane komisaři? Představte si, že ten pan Žo byl učitel zpěvu. Ne. Jo. O. A my u něho našli seznam lidí, které učil zpívat. Ne. Jo. O. A mě zajímá, že i vy jste na seznamu. Já? Vy. Ne. Jo. O. No, tak myslel jsem samozřejmě, že se pokusil vás zavolat. A, bác, bác, bum, bum. Tak poslyš, Toničku. Co mrtvola, Toničku, dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Mrtvola. Nechte ho mluvit. Poslyš, tak se mi zdá, že jsem našel dobrý způsob, jak tu mrtvolu odstranit. Žádná mrtvola. Žádná mrtvola. Poslyš, myslím, že to byl dobrý nápad, dobrý nápad. Nechceš? Dobrá, dobrá. Kdo je to? Ale doktor Kola, je to můj advokát, ale vůbec nerozumí divadlu. Váš advokát? A. Tak když se chcete obejít bez advokáta, vysvětlete mi laskavě, proč jste na seznamu pana Žo. To neznamená, že vás chci vyslýchat. Prozatím! Ale slíbte mi, že má žena se to nedoví. Ne. Nerozumím. Chtěl jsem vám jen jaksi naznačit, že moje choť je dcerou Granidena. To není možné. Ne. Graniden, ten Graniden, ten lupič, který... Ten. Rok 46. Ne, 45. 46, já mám dobrou paměť. Tak když vaše žena je dcerou Granidena... Co říkáte, nerozumím. Když tedy vaše choť je dcerou Granidena a vyšlo by to najevo, pak pro její kariéru a ještě i pro vás. A tím spíš, že Graniden pak šel dál a prásk několik lidí. Já vím, 4. Ne, 5. Čtyři. 5. Ještě toho přednostu. A, pravda. No a tak před 6 roky odporný výrač, chápete, odporný darebák, se pokoušel nahnat strach Sylvii a vyhrožoval, že odhalí, kdo byl její otec. Tak je to. A pane komisaři, ta jména všech osob, která jsou v seznamu pana Žo, jo, nebudou otištěna v novinách. No, no, a nemusíte se bát. No, bohudík. Jenom jedno. Které? Jméno vraha. Vraha koho? Ah, já vám to neřekl. Pan Žo byl zavražděn v noci na dnešek. Jak to? Když vám říkám, že byl zavražděn, tak mám důkaz. Důkaz, že máte důkaz, že máte důkaz. Žádný důkaz nemáte. Mám ho, našli jsme ho s kulkou z revolveru v těle. A kde? Na koberci ležel na znak. No jo, ale to nikde. Ne, u něj doma, v Baňole. Baňole? No, no, bydlí v Baňole. Naschledanou, pane Brisbar. A uklidněte se, já se vyznám ve vrazích a vy na vraha nevypadáte.
Krucinál. Tak koho jsem vlastně zahrabal pod altánek? Co je to, Ničku, kde pak jsi byl? Hosté už jsou pryč. Poslyš, nevíš, kde je Eduard? Eduard? Ano, to je zvláštní, on mi řekl, že se některý večer u tebe staví. Zřejmě je trochu přepracovaný. Eduard, Eduard, dobrý přítel. Zahrával jsem přítele pod altánek. Je z toho přímo strach. Ano. Kdo je tam, prosím? Co, Eduard? Víš to určitě? Jsi to opravdu ty osobně, s kým teď telefonuju? To je pro mě báječný pocit, když tě slyším, jak mi to říkáš tak zřetelně. No rozumíš to, Adrien mi řekl, že se chceš přijít podívat k nám. A neobjevil ses. Tak ti zhavaroval s vozem. No výborně. Že máš úplně volu zbyt. Oho, to je tedy báječné. Není doma. Děkuji vám. Já to volám podělit. Prosím, prosím, děkuji. Děkuji. Tak odešel. Odešel dnes ráno. No to je báječné. No posaď se. Ne, ne, já nechci. Co je jí? Co je jí? Její manžel odešel z domova. Tak, odešel z domova. A od kdy je pryč? Od úterý večer. Od večera? Ano. Musím zjistit, kde teď je. To já vím, kde teď je. A? Přistihla jsem ho, když páchal cizoložství. A kdy? Včera večer. Kdy? Včera večer, povídám. To je přímo skvělé. Co? No, že je to skvělé. Podívej, co to říká. Prosím tě, jak to bizár, mluví. Bizár. Bizár? Co se stalo s bizárem? Je přece 2 roky mrtvý. No, to je výborný. Co? Poslouchej, ten tvůj manžel má trochu divný způsob tipkování, já radši budu pryč. Halbe, já? Tady Toníček, jak se má Honza? Tady Toníček. Pořád ještě si naluchlý, co? Pořád ještě si naluchlý? Leží, má 40 horečky? No, výborně. Ano, díky, ještě čekám. Nedej se rušit, chci tě říct. Naschledanou. Karino, že Karino, a to na celý schody. Karino, ve vaší rodině v poslední době nikoho nepostrádáte? Vy o tom nevíte. Co? No Teofil. Co je s Teofilem? Přece nedávno zemřel. No to je maličko. No ale dovolte. To víte, v 90 nemohli jste přece doufat, že bude žít do 100 let. No, tak jděte, naschledanou, Karino. Ale co je to s vámi, Toničku? Nejste nějak ve své kůži. Ale no jo, nejsem ve své kůži, je mě moc velká. Věřte mě, na voluši mám s tím podíže, moc ne, velká kůže. Ne, nebyl kůže. Tu, opravdu ne. Vážně u nás nebyl. Kdo je to? Žena instalatéra. Ptala se mě, jestli jejich dělník nám přišel v úterý večer opravit vodovod. Toničku, co je ti, Toničku, bože, můj broučinku? Dívej, promiň, Karinu. To už je pryč. Ne, ne, zrovna jsem ji zastakla. Hned po slavnosti tě uložím a dám ti aspirin. To, co jsem provedl, je strašlivé. Chudák dělník od instalatéra k nám jde ještě po práci, aby si přivydělal. Halo, paní Bujetová, tady je Brisbane. Ten váš dělník, co u nás měl opravit vodovod, ano, měl nějaké děti? 6? To je tady přímo hrůza. Víte to jistě, že nemohl přijít? Stojí vedle vás, paní Bujetová, dejte mu za mě pusu, ale velkou, radši 3 pusy. A pro vás taky pusu. O, paní Bujetová. Co? Ne, je mi dobře, vážně neblázním. Ne, naschledanou, paní Bujetová. Tak tedy, koho jsem to vlastně zahrabal pod altánek? To jsem já. Pane Brisbane, to je prostě senzační věc. Je to tak, ten divný krám, co jste si dal postavit v zahradě, tedy Granderovi jsou jim nadšení. Granderovi? Ano, Granderovi, jak pije. Jsou ochotni přidat 20 milionů. Kolik je dohromady? 90 milionů. To beru. A co vaše paní? Moje paní. Silvie, ode, pojď sem. Uvidíte, jestli jsem pod pantoflem nebo ne. Silvie, ke mně. Právě jsem prodal náš dům za 90 milionů a nechci o tom debatovat, tak. To je báječné, broučinku. Ještě jednou. Prosím, broučinku. Nic se namítáš? Proč bych namítala? Mám hroznou radost. Pane
pan Grander vám podepsal šek na 20 milionů franků jako zálohu. O, 20 milionů. Přinesu lahem šampaňskýho. 20 milionů navíc. Kvůli altánku. Mimochodem, něco vám musím říct o tom altánku. Zdá se mi být hrozný. Příšerná věc. Granderovým se také zdá být strašný. Přidali vám 20 milionů, aby ho mohli dát zbořit. Pohleďte, ať mi váš manžel podepíše tady tu kupní smlouvu. Ale samozřejmě, já totiž popravdě řečeno se na venkově trochu nudím. Tak? Broučínku, něco se ti madame Kramyselová neodvážila říct. Ne, říkajte mu to. Co bych mu to neřekla, když dům už je prodaný? Tak prosím. Máš dobrou zprávu? Představ si, že Granderovi chtějí rozbourat základy altánku dynamitem. Tak. A tam, kde stál, chtějí dát zřídit svůj bazén. Vypij to. Ne. Vypij to a budeš spát. Ne, já musím přemýšlet. Poslyš, a proč ti vadí, že Granderovi chtějí zrušit altánek? To mi vadí, nespěl já spět. Chtěl si dům prodat, ty zas nechceš. Vypiješ to nebo ne? Nevypiju. Prosím, dobrou noc. Dobrou noc, Miško. Dobrou noc, Miško. Dobrou noc, Miško. Mám pomoct? Kde pak je? A kdo? Lili. Já žádný Lili neznám. To je naše služka. A teď honem povězte, kde je mrtvola. Čím mrtvola? Jestli tolik chceme nalézt kolegu Riri, je to proto, že sebou vzal 42 milionů, kterých by bylo škoda, kdyby zmizeli. No, vážně nechápu, co tím vlastně chcete říct. My jsme doprovázeli našeho kamaráda včera večer. Už chápete, co tím chci říct? Čekali jsme tu na něj až do rána. Jak se zdá, Riri zřejmě nemohl z vašeho domu odejít živý. Tak už dost toho žvanění!
Je na věc dlouhá, ne? Tak co jsi udělal s Ririm? Podívej! Pojď! To je Riri! Drží to pevně, zatáhni! On vždycky nerad pouštěl prachy. Hej! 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 Je to všechno! Promiňte, že jsme vás podezřívali, pane Brisbane. To ne! A dík za to, že jste nám od práce. Ušetřili jste nám moc práce. Ale musíte si ho vzít sebou. Co bychom s ním dělali? No vzal, co já? Já vám ho dám zadarmo. Tak si ho odneste pro Boha, tak si ho odneste k vám. Ta socha! O bože, děkuju ti, ta socha! Ta socha! O! Co? Ty jsi spal dnes v noci na pohovce. No spal. Co pak je to? To je socha. To vidím, jenže... Já jsem v noci trochu sochařil. Haló, je tam prosím pan doktor Pusen, sestřičko? Ty chceš doktora? To je pro tebe. Hned to pověsíš, ty jim se zdraví, pověs to. Okamžitě to pověs, jsem docela zdravý. Jsem docela zdravý. Toničku, dělám si starosti, co je s tebou. Silvie, já se ti musím k něčemu přiznat. Ano. Vždycky jsem toužil stát se sochařem, tak je to. Ach tak. A není hezká? Kdo pak? Ta socha, Rome. Jistě, je moc hezká. Vážně. Uh-huh. Milá Silvičko, to jsme udělala ohromnou radost. Napříště ta socha bude vždycky s námi a bude zdobit náš budoucí salon. Tak ty si teda opravdu myslíš, že jsem blázen, když si ke mně chtěla dvát doktora, no prosím. Krucina, fakt přece si můžu udělat sošku. No ovšem, brouši. Co pak jsem jediný, kdo dělá sochy? Ovšem, že ne, jí taky tvoří sochy. Zajisté, brouši. Protože se nechceš poslat doktorovi všechny, co sochaří. Ovšem, a? Že ne, broučinku. Opravdu, já ji miluju, no prosím. Teď je nádherná. Michelangelo a Rodin také práceli sochy, ne? Ale nerozdávali závěsy z koupelny docela cizím lidem. Už to mám, už chápu tvou hru. To je zvláštní shoda okolností. Poslouchej, přiznej se, že ten chlap, co vydírá, že je to příběh pana Jo? Je to pan Jo. Jak to, četl jsi noviny? No, nečetl jsem, já jenom... Co pak to je? No, to je socha mojí drahé prababičky, tak je to. Socha tvojí drahé prababičky, přece si tím nezjízdíš salon. Jo, to bude velká ozdoba salonu, to je má prababička, já chci vytvořit prababičku, tak je to. Ale... Mám přece právo na svoji prababičku. Ovšem, jistě. Jdu se převléknout. Tak tedy omluv mě. Jak ne, promiň, ty mě omluv, už rozumím. Mám nějakou práci. Poslyš, co říkáš tomu příběhu pana Jo? Říkám, že je to banální a že je to zcela běžná věc, jaké jsou v novinách denně. To říkám já. Tady to bych neřekl, jinak by to komisař Dicro nepřevzal. Ale komisař Dicro, kdo pak to je, kdo pak to je? Dicro, ten chytne každého vraha. Dicro jenom svalovec a nic dal. Tady sval, jinak hlupák. Dicro, to je báječný chlapík. Hehe, já ho znám líp než ty, chodili jsme spolu do školy a já si s ním tykám. Ahoj Toníku, jak se máš? Pan komisař, já jsem vlastně ani nečekal. Co mi vykáš, my si tykáme. Jistě. No tak, no. Jak ty se máte? Jak vy se máš? No jak se máš? No, trvalo to. Známe se hezkých pár let. Dobrý den. Dobrý den. To je pan... Kola. Kola, doktor Kola, obhájce ve věcech trestných. Tak ty už máš advokáta. Těším. Komisař Dicro. Víte, že tady Doníček se dal do psaní detektivek, a? To je hlavička. Vzpomínáš si, jak jsme byli malí? Už vím, kdo zabil pana Žu. To vím taky.
Jak to víš? Protože ani už nevím, chtěl jsem říct, že si vzpomínám, jak jsme byli malí, takový docela malí chlapečkové. Co budete pít? Co budete pít? Cože? Co jsi říkal? Jestli jste něco na pití, tak já to radši přinesu. Co pak je tohle? To prý má být prababička. A? Prababička. Když jí bylo 17 let. A když neříkejte mu jině. Cože? Bude, že já to nesmí vědět. Nerozumím. Až potom. To je paní Brisbaneová. Klaním se, madam. Pan komisař Dickrow od kriminální policie. Policie a proč? No, vidíte se, madam, jel jsem jen okolo vás, tak jsem si řekl, že bych se mohl zastavit u spolužáka Toníčka, víš? Omluvte nás. Pardon. Já už si dělám starosti. Ale proč? Kvůli Toníčkovi. Nevšiml jsi z ničeho. Ne, ale takže je snad trochu nervózní v posledních dnech. Trochu? Ano, přece ho znáš, on vždycky trpěl na nervy. No, u všech čertů, co se to stalo s Altánkem? Spadl v bouřce. On mě spadnul. Ale pane Tonelo, ty, co pak je vám? To mělo držet 200 let a přes nos to spadlo. Dal jsem na to svý čestný slovo, jak já teď vypadám. No tak, no tak, no tak, jenom klid. Pojďte, pojďte. Vypijeme si skleničku, co? No, pojďte, pojďte, hnedle vám bude líp. No, no tak, jenom klid. No, no. No tak dobře. Tady se posaďte. No, posaďte se. Tak, no, no. Jen klid, klid, klid. Vy jste ale tajnůstkář, pane Brisbar. Posaďte se. Proč jste mi to hned neřekl? Když se známe z dětství. Doktor Kola se vychloubal, že zná jednoho slavného muže. A tak já jsem mu chtěl pochlubit, že znám někoho ještě víc slavného. To mě? Ano. Díky. Jste proslavený. Někdo o vás mluví, tak a tak, a tak a tak. Děkuji. Máte velké úspěchy, jste vtipný, elegantní. Děkuji vám. Já vím, pro lidi, kteří si vymýšlí zápletky, je snadné najít lež, pravda. Tak, posaďte se. Když se vyznáte v zápletkách, tak mi povězte, co si myslíte o téhle. Byl jedenkrát vážený spisovatel, který se vydal na milost či nemilost jistému muži. Jménem Jo, přesně řečeno. Kdo? Jo. Riri. Kdo? Riri. Podobné pěkné kvítko. Se spolčil s tím, že? A často chodil inkasovat. Místo něj. Tak. A potom? Když zabil pana Jo, Riri ho okrade a najde v notesu poznámku o schůzce a zajde k tomu váženému spisovateli, aby si doplnil svou kořist, až zmizí navždy. Jistě, že má zbraň. Spisovatel se zalekne, střelí, zabije ho. A tak se Riri dal zavraždit místo pana Jo. Teď nezbývá váženému spisovateli, než zařídit, aby mrtvola zmizela a přitom neví nic o tom, koho zabil. Bravo! Oh, bravo! Měl bys panu inspektorovi poděkovat, to je skvělá zápletka pro detektivku. Ovšem, to je zápletka, kterou si hledal, skvělá. A já v ní budu mít báječnou roli, viď, broučínku? A kde pak? Jistě. Jo přijde, je noc. Střelím, on padá. A na druhý den poznám, že to nebyl on. Ale kdo je ten mrtvý, můj bože? Kdo je ten mrtvý? A tak hned telefonuji všem příbuzným a známým. Víš, jako si telefonoval včera. Halo, Frede, halo, Madlen, halo, čau. A s mrtvolou se musí něco udělat. A... Hihihi.
je to s ní? Je těhotná. Přineste trochu vody. Jo. Šéfe, a co dál? Hledat v zahradě, hlavně kolem altánku. Jestli tu někde není mrtvola, tak jsem pitomec. Jo, šéfe. Co? To bych taky řekl. Co? Že jste na stopě. Jo. Napíš se. No a kdy... Nač se ptáte? No, na dítě. Já nevím, půl roku, tři čtvrtě za rok. My nespěcháme. Pí. Hned se vrátím. Pane Brisbane, jsou tu Grandérovi, tak to prodáte nebo neprodáte? Hned to koupí, ale hned. Jak račte? Co je vám? Co je tohle? No, má babička, to prostě plé babička. A kdo to uplácal? No já. Toničku, proč jsi mi o tom nic neřekl? No? Tedy řeknu ti, jak to je. Ano. Nic tam není, šéfe. No, tak jsem bytomec. Počkejte zatím. To je vše. Broučinku, tolik mě máš rád. A dál už se s tím budeme rvát společně. Uvidíš, jak já dovedu hrát. Neruším. Ho. Chtěl bych něco říct vašemu muži. Dovolíte? Tak tudy. Tak prosím, dejte pozor. Jistě se mnou souhlasíte, že ten dům je krásný. Tak tady je jídelna a hned vedle je obývací pokoj. Jak vidíte, vypadá to kouzelně. Je horko. No, spíš je tu zima, mně se zdá. A to je prababička pana Brisbara. Račte znát paní Brisbárovou. A to je pan Grandér. Já se asi svleknu do plavek. Tak skoncujem to. Pomáhla jste svému muži odstranit mrtvolu, je to tak? Jako? Tak už mi dále netahejte za nos, ano. To jste ho rozpustili v kyselině sírové. To jde? Tak dáme si do toho. Plimerel! Prosím. Ať sem přijde Andrie. Andrie! Tady jsem, šéfe. Dejte mi Plimerela. Plimerel! Tady jsem, šéfe. Tak. Je tu pan instalatér. Tak ho laskavě zaveďte do koupelny. Račte jít za mnou. Tedy, jak sami vidíte, všude tu panuje klid a dobrá pohoda. Prosím, pojďte za mnou, ukážu vám kuchyni. Silvie, drahoušku. Tvůj manžel se pořád ještě nevrátil. Ne. Počkej, promluvíme se o tom. To je brázec. Poslyšte, paní Brisbánová, vy jen jste dala odprdíky pro skálnánku, že? Podívejte, jak to běhne, to je dům, jak hrad. Od sklepa po půdu, rozumíte? Od sklepa po půdu! Když nic nenajdeme, tak se vám omluvíme, ale my už najdeme! Tak už se hroutíme. Je tu někdo? Jste doma? Je tu někdo? Prosím, balíček rekomandou pro paní Brisbánovou. Co to? Toničku, nesmíš ztratit nervy. Dobrá, počkej tu na mě. Počkej tu na mě. Tak budeš čekat, nemore. Ne, já nechci. Já mám strach. Pojď mi pomoct. Pojď pomoct! Tak pomůžeš mi nebo ne? Hned vylez ven. Toničku, polez, pojď. Mám to snad dělat docela sama. No tak pojď.
Dělej, pomoz mi. Musíme ho zvednout. Tak, vem ho tam. Raz, dva, tři. Couvni trochu. Couvni, povídám. Takhle to nejde. Toč s ním. Když ten chlap je tak těžký. Toč s ním. Já točím. Točím. Au, au, jej, jej. Toničku, ty jsi ublížil Broučinku. Oh, je moc dlouhý. Nech toho. Tak, strč tam nohy. Strč tam nohy. Jo. Ale ne tvoje. Jeho, tak. Ten chlap je tak strašně těžký. Mám tam hlavu. Dej mi svou košili. Ne, to nejde. Prosím tě. Dělej. Je úplně těknovník. Koničku, prosím tě, vzpamatuj se. Ne. Nahoře jsou ložnice a... tak pojďte, tak, prosím, tak. Tady je jídelna. To je rozkošný klid, dům. Toničku, pojď sem. Toničku, pojď. Pojď sem. Hele, narovnáme ho, ano? Tak. Jo? Tak. Tak táhni. Daj pozor. Dobře. Tak. A teď za mnou. Daj pozor. Prohlédneme si ložnice, tak, tudy. Tak co? Nejde. Přines mi pilu. Utíkej. Račte si prosím přijmout toho krásného pohledu. Co je? Prádelna je zamčená. Co je bylo to? Dejte mi klíč hned. No ten klíč je v kuchyni. Co se stalo vaší bramavičce? Umřela. Toničku, pojď sem, jen pojď, musíš mi pomoct. Toničku. Oblékni se a hlavně se uklidni. Klid. Pojď mi pomoct. Děkuji. Andrie. Andrie. To ne, já nechci. Jo, otevři. Ne, tam ne, kde vezím. Otevři. Dojdete. Klaním se vám. Je počasí. Pardon. Chápu, že nemáte rád obchodní zástupce, jsou to opravdu hrozní lidé. Já osobně jsem býval ve státní službě, jako výběrčí přímých daní, a proto nemám ve zvyku užívat to, čemu se lidově říká žvanění. Já vím, že prostá ukázka zboží stačí, abyste je koupil. Toničku! Jo! Neruším vás. Oles ne! Prosím, věnujte mi na chviličku pozornost. Hned vám to předvedu. Toničku! Výborně. Posílám je k vám markýz de Falaj, pan hrabě Bisár. Toničku! Jo! A to nám vůbec nevadí. Co je? Otevři mi to. Co je? Hodiny, dělej. Nejde to.
co je s tím? Dělej! Hoří! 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 To musíme uhasit! Dělejte, člověče! Přines to vodu! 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 Přines to vodu! Já ještě kvůli! To tedy bude bourák ta hra, co pán teď píše? Odveďte toho chlapa. Počkejte, no dovolte, puste mě, pánové. Pane komisaři, pojďte, odvedu vás do koupelny. Pojďte tudy, prosím, pane komisaři. Já jdu pro šroubovák. Just a moment. Let me help you, please. Now, that's it. That's it. We have a... Děkuji vám. Rado se stalo. Brisbane! Okamžik, minutku, one minute. Brisbane! Brisbane, tak kde jste u předčerku? Kde je váš manžel? Určitě někde bude. Jak to dokáže? Sudičky mu to dali do vínku. Na sudičky vám kašlu. Nestačte se mě doběhnout, nejsem žádný pitomec. Já vím svoje. Liberel! Andrie! Liberel! Andrie! Myslím, že vaše paní vás velice hledá. Your wife. My wife? No. Oh God! Oh my God! I've got to find her. I've got to find her. Oh. Šroubovák! Konečně. Vidět zdejší vinný sklep? Já mám pocit, že žena už ho zná. Tady to kouká. Viděl jste šéfa? Koho? Hledají ho, tam. Ve sklepě. Tam bude, tam bude. Doprovodím Francoa. No jo. Na shledanou. Už mi utek, tak mám náhradu. Odjíždíme. No dovolte, ještě jsme všechno se vás vešli. Je teda Cecil. Pospěšme si, za chvíli jsme zpátky. Dal bych za to krk, že ta mrtvola není Riri. Jedem! Vyhodíme ho z kabiny okénkem do vodičky. Kdybych tušil, co se stane, neudělal bych to za nic. Toníčku, tebe mrzí, že jsi mi dal ten důkaz lásky? No jistě, velký důkaz, ovšem já se obávám, že vypadne z kufru. Neboj se, zatelefonuju do cestovní kanceláře. Jo, kam? Já nevím, vážně, na Tahiti. Na Tahiti už nic není, až za měsíc. Ne, tak dlouho nevydrží. Zítra, pozítří. Singapur, pozítří berem. Poslyšte, jak máte velká okénka v lodních kabinách? 40 cm šlo by to? Na výšku a na šířku? Myslím, na výšku. 50 cm, alespoň. Dobře, 50. Potřebujeme okénko široké půl metru. Můžete nám to laskavě zařídit? Kde je váš manžel? Hned. Posaďte se, prosím vás. Já ho hned najdu. Najděte ho.
A co po něm ještě chcete? Máte vůbec povolení k prohlídce? Teď už ano. Hodláte cestovat, že? Už se balí, jo? Tak co pak je tam, co? Celkem nic, nic. Já nemám klíče. Tak uvidíme. Je tam, šéfe. Co tam děláte? Píšu detektivku. A paní, co s ní je? No přece je těhotná. Nesmí se rozčilovat, pane komisaři, tak je to. A proto jste zalez do kufru? Já. No tak, přátelé, už toho mám dost. Našli jsme dlouhá na 10 kilometrů odtud s kulkou ve spánku. Toho pána my neznáme. No, rozhodně to znamená, že ho Riri odělal, než přišel k vám. No tak, neřeknete mi, kde je Riri? Prosím, nesmilujte se nad budoucím komisařem, tatínku, ale smilujte se nad budoucím tatínkem, pane komisaři. Nebudeme to protahovat. Plimerel, prohledejte dům, Andrie, zůstaňte ve voze a čekejte zatím na rozkazy. Jistě máte kotelnu. Tam ne, to by po něm zbyly zuby. Cože? Ražte hledat, prosím. Jo, a najdem ho! Jen klid, miláčku, jen klid. Musíme ho rozhodně dostat odsud. Pojďme, pojďme. No ne, nesmíš se zhroutit, jenom klid. Pojď, musíme ho dostat pryč. To nic není, to nic není, to nic není. Menej, menej, už to bude, už to bude, už to bude, už to bude. No, nejdou nic. No. Proč máte takový divný pohled? Hořčice nepatří na salám. To je zločin. Přines klíč. Už jdu pro něj. No, příteli, jak se ti tam daří? Máš tam víc místa než v těch hodinách, co? Tak už dost té komedie. Chudák Riri, to si nemyslel, že ho tak surově udělají. Vylezte z kufru. On nemůže. Vylezte z kufru, Brisbane. Šéfe, volají z centrály. Něco zjistili. Stavitel nechal na zahradě svůj nákladňák. Jdem. Čovej. Počkejte, tam už jedu. Tak co je, šéfe? Našli dlouhána asi 30 kilometrů odtud. Narazil se svojí károu do stromu, měl u sebe náprstní tašku Ririho s 30 miliony. Domnívám se, že... Nic se nedomnívejte, já jedem. Počkej. Velmi omlouvám. Prostě to bylo vyřizování účtů mezi lumpy a Riri byl loupen, když se vrátil od vás a ten největší lump dostal všechno. Mrtvolu Riri ho určitě najdeme v některém rybníku, protože zkušený lump dovede snadno odstranit mrtvolu. No když je zkušený, tak možná. Ano. Omlouvám se ještě jednou, že jsem vás obtěžoval. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak laskavě zatelefonujte číslo 17, to je snadné. Pane, 14. 14 jsou telegramy. A jak jsou hasiči? Hasiči 18. Jinak, když chcete informace, tak 12. Tak s Bohem. Jdeme. A to si málem ztratil odvahu? Kde je to dalo, ty? Kufr! Oh. Kufr!
můžou zastavit. Neměl ses mi do toho plést. Tak doopravdy, nevypijete ani skleničku. Ne, ne, díky, nesmíme pít ve službě. Tak tedy ne. Ha? Ne, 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 ne. Aha, vy jste pan Brisbane. Ano, ano. Hrkulí vám, tohle prosím je váš kufr. Vůbec ne, vůbec ne. Ne. Ale ano, ale ne, ano, nebojte, ale, mě, no podívejte se, pořádně je váš. No, prosím, helejte, ten, že je váš, tohle je a vaše jo. Vizitka, no. Tak ten kufr spadnul na silnici, asi sklouznul, tak jsme si dovolili vám ho vrátit. Ach, na ty stěhováky se ale nedá spolehnout. De fakt, madam. Ano, jsem rád, že jsem vám mohl prokázat službu. Milostiva, klaním se, já jsem veliký ctitel. Vašeho talentu tedy jaksi. Ano, na neštěstí se zřídka dostanu do divadla. Vstupenky jsou jaksi drahé. Napříště máte volnou vstupenku, kdykoliv budu hrát. Oh, madam, madam. Tak prosím. Konečně mohu jít klidně na zkoušku. A co s ním? S tím, co je v kufru, co s ním uděláme? Však ty už na něco přijdeš. Máš takovou fantazii.